Moji drazí mladí přátelé, tak jako v Krakově účastníci setkání se svatým otcem Františkem obdrželi písmo svaté, které nám předává plnost zjevení, tak také pro vás, kteří jste nebyli v Krakově, jsme připravili toto kapesní vydání písma svatého. Smysl tohoto daru je, protože Boží slovo, které bylo nám v Kristu darováno ve své plnosti, je také i darem určeným vám. Tak přijde okamžik, kdy pak tam nahoře vám toto písmo svaté předáme. Já bych chtěl jenom krátce z organizačních věcí. Bible tedy pro ty, kteří nebyli v Krakově, se budou vydávat nahoře u baziliky, budou je tam rozdávat biskupové a kněží a ostatní prosím hned po mši, aby se vydali tou alejí a šli v koridoru zpátky na ubytování. Děkuji. Tak, milý pane kardinále, my jsme vám chtěli ještě poděkovat právě za tento velký dar, který opravdu si ho moc vážíme, protože vnímáme, že opravdu vám záleží na to, aby mladí lidé měli při sobě vždycky písmo svaté a uváděli ho také do svého života. A jsme taky moc rádi za to, že jste tady s námi. A my jsme tedy dnes zjistili, že nebudeme výjimečně blahopřát k narozeninám, ale za to jsme našli něco jiného. A to je 45. výročí kněžského svěcení. No. Takže vám moc... Takže... Takže vám přejeme hodně zdraví, božího požehnání a světlo Ducha Svatého do vašich dalších let. A také jsme moc rádi, že právě dnes jste s námi slavil mši svatou právě tady na svatém kopečku. Mm-hmm. Tak, díky. Jo. Bylo to právě 15. srpna, když jsme s otcem Josefem Benešem byli svěceni v arcibiskupském paláci. Popřála mě družička hodně zdraví. Já na to vždycky říkám, že jako zdravího mě do truhly nepoložej. Truhla je podmínka dostat se do Božího království a tam bych strašně rád. Takže... Chcete-li mě něco přát, tak tam je taková ta hezká písnička Dopřej mi chuť k jídlu, pane, a taky něco, co bych jed. Že, a pak je tam ještě Dopřej mi taky humor a ten bych si přál opravdu až do smrti. A jo, teď se tam nějaké vyrušování, že, ale to je pro vás. To je pro vás od Honzy Balíka. Tak. Ale já nic nevidím. Tak, takže ať se můžete jít dívat honem. Pán s vámi. Ať je jméno Páně velebeno. Na věk. Naše pomoci ve jménu Pána. Stvořil nebe i zemi. Požehnej vás všemohoucí Bůh. Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Jděte ve jménu Páně. Bohu díky. A kdo nebude hodný, tak...